Dominiko, tak druhé vítězství na turnaji opět velmi vybojované. Jak hodnotíte to utkání? Tak velice těžké utkání. Byla to pro nás druhá povinná výhra, ale opravdu já nevím, možná to bylo až trošku protrápený dneska. Samozřejmě, že jsme rádi, že jsme to zvládli, protože jsme se samozřejmě chtěli rozloučit vítězně. Šli jsme do toho, opravdu jsme dřeli na maximum, úplně se nám nedařilo, což všichni viděli, ale jsme rádi, že jsme to zvládli. Budete ze šampionátu odlítat se vstyčenou hlavou, nebo budou vás spíš hlodat ty zápasy, kde se mohlo povést něco víc? Tak já si myslím, že teď asi bude převládat možná trošku to zklamání, protože já si myslím, že třeba s Maďarskem jsme mohli vyhrát a to samý s Koreou, protože to byly soupeři, který kdyby my jsme hráli líp, tak si myslím, že bychom mohli přehrát. Máme dvě povinné vítězství, cíl byl postoupit ze skupiny, to jsme splnili, ale opravdu si myslím, že jsme se trošku protrápili tím šampionátem. Jste před šampionátem říkala, že budete dělat dvojku na pravém křídle za Janou Knedlíkou, nakonec jste většinou začínala, tak jak jste si užívala tuhle roli a hodně času na hřišti? Tak upřímně řečeno jsem byla překvapená, že vlastně jsem od začátku šampionátu byla v té základní sestavě, ale to je jedno, já si myslím, že jsme si to podělili a já jsem samozřejmě ráda, že jsem dostala ten prostor na hřišti. A snažila jsem se ho využít na maximum a myslím, že jsme se s Janinou doplnili. Dneska od vás vlastně střelecky nejpovedenější výkon na šampionátu, tak aspoň tohle trochu potěšilo. Tak byly to sedmičky, takže já úplně bych neřekla jako střelecky nejpovedenější, furt jako těch gólů ze hry nebylo úplně tolik. Ale já jsem ráda, když můžu každým gólem nebo každým obraným zákrokem čímkoliv prostě tomu týmu pomoct a je to týmový sport, takže šlape tým a my musíme vyhrávat jako tým.